Tak jsem se rozhodla, že budu točit reakce. Proč jako? YouTube změnil algoritmus a reakce přinesou zaručeně velký číslo. Co je to za blbost? K nám, když nechodí do divadla lidi, tak hrajeme nahý a oni nakonec stejně přijdou. Cože? A kolik stojí vstupný? 499 jako vždy. A já debil za to platím přes 2000. Cože? Ty chodíš na YouTubering? Ne, ne. Jo! YouTuberi! Počkej. Psal mi, že se omlouvá, že dorazí později, protože mu rekonstruují byt na saunu pro YouTubery. Fakt? A myslíte, že se tam budou potit nějaký YouTuberky? Ona je nějaká YouTuberka, ke který nemají soudní zákaz přibližování, jo? Terry Blitzen? Ale to už není YouTuberka. Možná je dostihla tvůrčí krize. Třeba si jen dali pauzu od natáčení a slávy. No, možná se zase chtějí posunout do kousek dál? A nebo se na to prostě jen... No, možná něco podobného by mohl udělat někdo z nás, co? Co je? Mám něco v oku, nebo proč se na mě koukáš? No nic, příště by si do videa mohl dát tenhle fakt. Nejfake nic nechápe, proto nosí šátek. A pokud si myslíte, že tenhle fakt není pravda, tak dejte like. 10 lajků. Jo, a já nežebrám, jen chci, abyste znali pravdu, protože já hodně věcí chápu. Jo? Haha, děsně vtipný, Sabino. Tak by se sem úplně hodil ten mrtvej smích ze sitcomu. Tak co? Bude nějaký? Každopádně být dneska YouTuberem je fakt drina. Já jsem třeba YouTuberem proto, abych jednou mohl být uznávaný rapper. Tome, použít v jedné větě, uznávaný a rapper, to chce odvah. No já bych mojeho sen nebrala. V trendech na YouTube jsou pořád nějaký rapeři. Díky, Míšo. No hlavně ty, co umřeli, ty se tam vždycky dostanou strašně rychle. Lidi, já vás tak strašně rád vidím. Já jsem teď byl v jednom kole. Hele, YouTube, natáčení, divadlo. Nebyl vůbec čas. Ježišmarja, to je nuda. Na Instagramu je úplně mrtvo, na YouTube žádný drama. Úplně zbytečný den. No, mám to úplně stejný. Ty snad hraješ taky v divadle? No, trochu jo. Být či nebýt, to je to, oč tu běží. Být či nebýt. Já taky, tenhle rok byl fakt šílený, ale miluju to být youtuberkou. No tak to je super. Hele, a jak bylo v Japonsku vlastně? No, tam to bylo naprosto skvělý. Dokonce jsem se naučil i spoustu nových japonských slovíček. Fakt jo, no a jaký třeba? Sony, sushi, hentai, Nintendo a Watashino Kurumaba Akaides. Ahoj, já jsem Kobotnice a odteď přebírám tenhle kanál. Hele, a co hejtři? Není otravačí spořád jejich nadávky? No já si teda vůbec nestěžuju. Já tam žitu jenom chválu. No, ne, že bych se chtěla hádat, ale našla jsem pod tvým videem tohle. Další trapný video už prosím tě skonči, zase cringe. Jde ti jen o peníze, vyděláváš na dětech. Smrdí ti šátek, ty hajzle. No mě tyhle komentáře naopak motivují. OK, tak já tě teďkon trošku namotivuju, jo? Seber se, ohol se a odhal se ty, YouTubere. Díky, Sabino. Tolik motivace jsem snad ještě nikdy nezažil. No trochu jsem si zasteskla po tom starém YouTube, kdy se k sobě lidi chovali hezky a být YouTuberem nebyla nadávka. No, úplně tě chápu. Dřív na mě křičeli, že jsem postižený debil v šátku a dneska to zkrátili už jenom na YouTuber. A co říkáte na ten článek 13? Co když nás všechny smažou? To snad ne, určitě se to nějak vyřeší a bude to zase dobrý. A co to je ten článek 13? Cenzura internetu, jakože už nebudeš moc říct třeba š... A slovo p... budu moc říct. Ale slovo p... mi určitě nezakážou. No, budou cenzurovat ty barvy, takže ve videu nebudeš moc mít žádnou červenou nebo modrou. Tak to jsem suchu. No tady čtu, že budou cenzurovat i blondýny. Ale brunety jsou suchy, ne? No, od krku nahoru ano. Takže jak by třeba vypadalo takový průměrný video od průměrného youtubera po článku 13? No, asi nějak takhle.
Tak to je fajn. To už se youtuberky nebudou muset hezky oblíkat a malovat. Co? To já nevím. Já jsem jenom youtuber. Co to po mně chcete za blbosti, ty vole? Hele, a co je ten influencer? Já to pořád někde slyším. No to je člověk, který svým chováním a názory dokáže ovlivňovat ostatní. Takže je to něco jako kouzelník, ne? No ale když už má člověk takovou moc, tak si musí dávat bacha, aby neovlivňoval negativně. Co dobrého by si přidal ty, Tome? No asi bych jim řekl, lidi, užívejte života. Tome, to by si měl označit jako sponzorovaný příspěvek, ne? Co? No že lidem něco radíš, to není jen tak zadarmo. Hele, a jaká agentura tě zastupuje? Nebo jedeš všechno na vlastní triko? Hele, a nezapomeň na hashtagy. AD, PP, reklama. Proč? Já to nechápu. Tak ty jsi nám to chtěl zatajit, jo? Tak to ti nahlásíme a už žádná spolupráce. Tak vidíš, být influencer prostě není nic lehkýho. To teda vidím. Ještě, že jsem jenom rapper. Ale nastupující pro gamer. Tak zahraj třeba Fortnite, parkour nebo prank. Reakce na děti, ať lidem se chce blejt. A pokud umíš zpívat, tak nahoď nějaký rap. Drogy jsou teď trendy, e-ciga barvy red. A pokud máš konflikty s někým, chce to hnedka blok. Trocha slz a YouTube drama, aby nastal šok. A pokud je to možné, dej na Instagram tvář a označ všechny značky, ať plno lajků máš. A až budeš na akci a lidé budou řvát, tak tam nejsou kvůli tobě, ale zaplatili ti. Tak buď rád, pak se staneš influencerem na plný úvazek. Placenou propagaci si dáš bez označení klidně na zadek. Like, sdílení, to je můj sen a trocha slávy k tomu. Like, sdílení, je ze mě hvězda bez sebe menších vlohů. Like, sdílení, už mám tu moc ovlivňovat druhé. Like, sdílení, kupte si moji knihu rychle, než nějaká zbude. Jednou bych chtěla být jako ono. Mám tu roli. Ježiš, aspoň tady mi dej pokoj na záchodě, ty vás. Ježiš, ne. Dívejte se. S kamerou, tak zdáte mě. Ježiš, já si dám. YouTubeři. A nezapomeňte napsat komentář, co si vlastně o tom našem malém YouTube myslíte.